Snad nemyslej vážně točit tady. Koberec tady není, zima tady je, genius tady prostě žádnej není. Máš problém s divadlem Mimír? No tak jasně, tak se podívej, tady přece nemůžeš točit jako to. Kluci, je tady problém. Máš problém, no? Tady první pad, vole! Dělej, Danosku, dělej! Tak, radši nejsi v Maďarsku, tam mají 18 pad! Dělej, nejme ostravský, wrestling! Tak, jo, co o kom o čem? Jako už kroptí. Takže, počkej. 31. prosince, 7 ostravských pádů s 3 tygry, možná přijde i Honza Dědek. Na jípku, do primy, primo. Na primě, přesně. Krychlí, na vozíku. Dobrý si.